srdce. Dávej. Proč máš to vstávat? Já jsem se tak spal úplně krásně. Proč mě budíš? Co se děje, tati? Ale měli bysme to se zabezpečit, kdyby byla náhodou zombie apokalypsa. A není, nic jako zombie neexistuje, nechme ještě spát, prosím tě. Ach jo, ty tvoje zombie apokalypsy. Tak určitě to bude lepší se zabezpečit. Ale já jsem, nevím, ještě mě nech chvilinku spát, ty vado. Měli bychom radši se zabezpečit, moc tomu nevěřím, tomu okolí. Tak si víš, pojď, asi jsou někde nějaký... Asi na nějakým divným místě. Už dobře, no, tak fajn, no. Aj, slyšíš taky nějaké jakové divné zvuky, jako že zombici, že lidi trpí a křičí úplně? No, něco takovýho. Počkej! A jsme v nějakém divném bunkru. To není divný bunkr, však to je stan, no včera stavili, nebuď takový vůl, tyjo. Nebo v nějakém stanu. Aj, ale... Úplně divný. Jakože v zálce nic není, ale slyším úplně divné zvuky zombíku. Hele, máš asi pravdu, tati, sorry, fakt si měl pravdu. Musíme postavit nějaký dům proti zombíkům, hele, jdem na to. Máš pravdu, hele, máme sekírku železnou, to sice jakože hliněná, ale dá se to. A máme tady nějaké nástroje, tak natížíme dřevo a postavíme pořádný dům, ne? Jako, ať si zabezpečíme. Co ty na to? Jo. Tak, těžíme. Musíme se zabezpečit, fakt někom, se bojím, tyjo, jde nás. Fakt jde nás zombie apokalypsa, tyjo, tati, já se bojím. Musíme fakt... se zabezpečit. Jo, máš pravdu, přesně tak, musím se zabezpečit normálně, to je šílené. Ach jo, já se bojím normálně, to je úplně... Prozvodná my, ty vado, zrovna když jdem stanovat, ještě takhle, ty vado. To je šílené tohle. Ano, je to šílené, ale... Bohužel. Jo, já nechci umřít, já nechci být zombík, ty jo. To by bylo pěkně otravné, kdyby byl zombík. Ach jo. Počkej, tak já tady rychle těžím dát ten strom a... Jo, ty vado, tady máme ještě břízu, ne, ty vado, úplně. Ho, oh, ta bříza, parádní. Máš už hodně bloků, tati, nebo ještě ne? Jo, tak jo. Akrátně tady pár zvířat otravovalo, tak jsem je pozabil. Však tak to má být, jako otravné zvířata, oni furt jenom otravují. Furt by tady, já nevím, co dělají, ale furt otravují, já to taky znám, no. Tady ta krava. Aby je snědli zombíci. Se mi směje, no. Ta krava se mi směje, tak a je to. Ale, ty jo. Kde seš, se bojím, ty jo. Kde pak si ukryváš, nebo tak nějak? Já jsem tady. Jo, ale tady, já tě nevidím. Blízko. Já se bojím, pojď k tomu stanu, slyším tě, ale nevidím tě tady. Pojď za mnou, já se bojím. Já nevím, chci být sám. No, já tam běžím. Co ještě nějaký zombík bude? Jo, běžíš, tak pak mi řekni, odkud. Já tě nevidím, hej. Tati, prosím tě, pojď za mnou. Jo, tam seš, uf. Jo, není to zombík, dobré, už jsem se bál. Ty máš furt takové hippizácké oblečení. Ty vado, proč furt nosíš takové blbé? Ty vypadá, kdybych měl svoje ruční, ty nejsi normální. Ne, je promiň, jsem nechtěl. Tak jo. No, třeba budu vypadat... No, dobře pro zombíky a nechají mě bejt. No, to je tež pravda, no. Tak už co, vezmu si tady ty postele z toho našeho stanu. Já jsem je teda vzal obě. A vezmu si nějaké ty torče a postavíme si teďka pořádný dům, abychom... Dle, bychom měli nějaký ten bunkr. No, že bychom se takhle nějak pošefili, jako nějak. Tak jo, tak pojďme postavit ten dům teda. Já teda rozkrafím tady to dřevo na prkna, no. A my bychom to udělat třeba tady, nelíbí se ti třeba tady tohle místo? Dívej tu. Tady, tati, tady, nahoře! Kam čumíš, tu? Co třeba tady, nelíbilo by se ti to tady, jako hezky? No, kraftáček, tak tady mám postavený barák, jo, říkáš. Tak fajn. No, tady. OK, a ze dřeva, jo? Takže takhle nějak naznačím. Co ty na to, jo, Birchwood? No, to může být. Jo, super, tak jo, tady máme lopatku. To jsi mi naučil, že lopatkou se používají nástroje. Tyjo, se mi zdá, nebo ta tráva roste čím dál rychleji, ty vado, co tady zavazí, ta tráva, tyjo. Tak, hezky, a máme to, A piju, Mě chybí dveře. Dveře? Co myslíš, že uděláš ty? A nebo nějaký tajný ten průchod pod zemí. To asi spíš dveře. A i tajný průchod. Uděláme oboje a budeme úplně mi nevyzabezpečeno všechno. Tak já udělám tady ty oakwoodové dveře a uděláme tady tak. Uděláme dvojité dveře, ne? Aby nám se to nějak schránilo. To bychom mohli vyvýšit, ne? Takhle hezky. Tak já udělám podlahu z těch prken, protože... Tak tam už dál nemůžu. Ať máme pořádného dupáka, tak...
A máme okna, tati. Čo vyrábíme sklo vůbec? My tady asi nemáme. Materiál na okna. No, nemáme, ty. Ani na okenu. A, tak to už je blbé, ty jo, no. A proč jsme nedělali tady ty, tak víš co? Tak budeme mít okra jenom jakože třeba z plotu dřevěný. Když tu nemáme ten materiál na to, co ti na to? To by mohlo jít. Že? Taky si myslím, to nezní bude špatné. Tak jo, tak počkej, tak udělám teda ty tyčky. A já jsem dělal tlačítka, ježišmarja, já jsem dělal 32 tlačítek, pane bože, to je zase den. To normálně, nečeš tlačítka? Nevím, co si mám budu dělat, ty vado, já snad, vylepím je tady snad všude, ty jo, tak udělám z nich zeď, no. Tak jsem prostě vůl, udělal jsem 32 tlačítek, no, tak co se dá dělat, no. Tak uděláme ozdobu, no, jak na Vánoce, no, co se dá dělat. Jo, to musím říct já, vždycky se nesmí dařit, že? Udělám to i tlačítek, ty vado, ach jo. Tak máme 7 tlačítek v tom případě, no. Mám 30 tlačítek, už nemám teda žádné, ale prostě to se dá dělat, no, tak... Co ty, jak seš na tom teďka? A jo, ten bunkr celkově to... Ještě podzemní cesta se mi relativně daří. Jo, tak to je dobré, počkej, tak já teda udělám... Tak počkej, jak se dělá teda ten plot? Já jsem vždycky naučený, že se dělá styček, tak takhle? Jo, už jsem se to naučil, mi to nějak došlo, ale... Já jsem nám dělal samé styky a mi to nějak nešlo. Zajímavé. Jo, potřebuju žebříky, jo. Jo, tak já ti dám na to tyčky, jsem jich udělal hodně, jo. Tak to ti můžu úplně dát. A jo, došlo mi to, no. Došlo mi ty bloky. Počkej, nemáš ještě nějaké dubové dřevo? Nebo tak něco úplně? No, právě že nemám. A, jsem tady ve vodě, ty vado. Tak já jdu nechám natěžit, teda nějaký ten kmen. A doufám, že nepotkám nějaké Počkej, já slyším nějaké velké zvuky. A, to jenom kráva. Já jsem se lekl. Pitomá kráva, ty jsi mě úplně vyděsila až k smrti. Potvoro, hrozná. Já jsem si myslel, že to je zombie, a to má kráva pitomá. Ty vado, chápeš to? To je úplně šílené normálně. Nějaká jiná, ne? Nějaká milka. Ty zvířata jsou čím dál víc crazy. Jo, to byla nějaká milka prostě úplná, ty jo. Úplně šílená, ty jo. Tak už mám docela dost toho dřeva, vytěž mi tady ten strom. Ježíš, to je moje, to je zombík, pane bože, pomoc, ty vado. Pomoc, já jsem zakopal, ne, pomoc, tady je zombík, ježíš, co mám dělat, pomoc, já nevím, tati, tu je zombík, prosím, zhoř, jo, uf, on, kde jsi? Já nevím, na louce, já jsem po něm hodil sekeru, ale moc to nepomohlo, tady už naštěstí žiju, tyjo, tady, tati, tady za tebou, já tě vidím, slyšíš mě, tady jsem, tady na kopci, tyjo, vůbec tebe nevidím, tady, dívej, tu jsem, tyjo, ach jo, tak když tak za mnou přijď, já tady vytěžím rychle ten strom a jdu zpátky domů, já se bojím. Já jsem to říkal, měl si pravdu, fakt jsou zombíci, tak už to vidím na vlastní oči. Jsem sice zhořel. Těch zombíků se bojím taky dost. Měli bychom se čím dál líp zabezpečit. Víš co ale nejhorší? Večer ty zombíci zhořit nebudou, chápeš? No, zombíci v noci neuhořej. Právě, a asi tahle potvora... Oni jsou čerství nagrdování. No, a se teďka nezhoří večer. Tak to bude úplně pitný, no, tady máš ty tlačítka, teda ne, vraň mi ještě trochu těch styků, abych to mohl udělat, já jsem tě jí dala až moc. Ještě mi nějaké vrať, prosím. A my bychom dělat ještě takhle ty sloupy z té hlíny, máš ještě hlínu? Mám nějakou hlínu snad, jo? Máš už nějakou tu čestu? Jo, mám už 3 čestky, tak já dám 2 čestky tady k nám dovnitř. A ty jsi chtěl, co jsi chtěl s tím tunelem vlastně nějak? No a do tunelu někam ji schováme. Ještě jednu čestku do tunelu, jo, říkáš, tak já tam mám jenom tu loučku, dobře. Tak jo, tady to je takové tmavé. Tak tady by to mohlo být úplně supravé, no, tak já tady dám tu torč. Tati? A nestmívá, jo, ještě ne, tady ještě dobré. Ale mi se zdá, že se trošku stmívá, hele. Mě bych měl... No, tak to je špatný, že se stmívá. Ty vole, jsem se tě lekl, ty vole! To mi nedělej, ty vado. Ty vypadáš tak... Já jsem se už musel to rychle sem jít ukryt právě před těma, před zombíkama. Ty vypadáš jak zombík, ty vado, jak máš ten equip úplně. Hej, my nemáme ještě tu střechu, rychle musím dostat tu střechu, pojď tyjo, a zavěrej za svou dveře příště. No, tak já ti ještě vyrobím nějaký oblečení. Jo, ale hlavně tu střechu, pojďme. A zatím, pojď na střechu. Pojď, já tam už házím všechno, co mám, já už nemám víc těch materiálů, musíme to tam nějak... Prosím, tati, rychle zaděj tu střechu, už se fakt stmívá, ty vado, to je šílené. Ty vole, tati, to se fakt strašně setmělo. Už přibývá ta tma. A prosím... Tak to je špatný, že se stmívá. Jo, tak rychle tu střechu musíme dostavit, hele, rychle to dostavme. Než to bude pozdě. Ještě tady? Jo, rychle, tak.
Máme to snad dobré, tyjo, doufejme. Jo, boty ještě super, tak. Jo, to je dobré vybavení takhle úplně. Mm-hmm. Se fakt strašně smívá, tak... Ještě by to chtělo. Co by to chtělo ještě? No, tady teda, aby mezerama náhodou mi utekly. Ježíš, tak to pojď rychle postavit ven. Musíme to rychle postavit ven, pojď. Ty vole, ještě jsme to stihli. Já pro mě to zprostesovala. Ty krása, tolik zombíků. Hej, a tam je apokalypsa, tam je hoří les, vidíš to? My jsme měli Ty jsi měl fakt, pravdu, že se blíží apokalypsa normálně. Ty vado, ale musel tam nějakým způsobem přežít. Měli bychom radši jít možná do krytu. Jo, radši půjdem do krytu, no, ty jo. Počkej, ty jen rozbil dveře. Počkej, já se podívám, se fakt rozbilí dveře. Počkej, jak to tady vypadá? Moment. Ty vado, tu jsou fakt rozbité dveře. Ne, oni to pomalu statí, takhle. Měli bychom sebrat postroj. Pozor, ne, za tebou zombíci, rychle. Musíme, pojď nám rozbili dveře. Musíme to, pomož mi. Rychle do krytu. Já bych rád, pomoc, jau. No ne, už po mě, prosím tati, zachraň mě. Rychle, zachraň mě. Ježiši, zombíci vlazí. It's quiet in the crossfire.